Čus, já tě zdravím u tohohle videa a dneska se mi splní jeden z mých snů, protože já jsem dřív hrál fotbal nějakých 8-9 let a dneska se podívám na Ligu mistrů a to Slávě proti Interu. A za tady ten zážitek, za tady ten splněný sen bych hrozně chtěl poděkovat Gillett, protože mě tady ten zápas pozvali a mi se vlastně splnil sen. Takže jsem se rozhodl, že vás vezmu sebou, tak pojďte se na to se mnou podívat. Jo, a kdybyste chtěli zažít stejnou atmosféru, jako dneska zažiju já, tak mám tady pro vás jednu soutěž, kterou pořádá Gillett společně s Teskem. Pravidla jsou úplně jednoduchý. Stačí si koupit nějaký produkt od Gillett s logem Ligy mistrů nad 500 a pak už vlastně jenom zadat účtenku na tady tu stránku. Já vám držím palce a mějte se. Jdem na to. Jdem. Dělej, pojď, jo. Zas nestíhám. Stíhám! Stihnul jsem potlesk, je to dobrý, aspoň něco. Tak aspoň ten kousek jsem stihnul. Teďka ještě najít svoje místo. Challenge číslo 2. Kluci, vy máte koukat na fotbal, ne na mě. Vy budeme koukat na fotbal, pochvalte se na tebe. Kdybych tady měl joystick, tak by mě mrtě bavilo je ovládat. Ale je to lepší, než jakoby sedět doma na prdeli a hrát s joystickem. To je pravda, ale fakt jsem tady představil, že kdybych tady měl ten joystick, tak bych tě prostě ovládat. Není to divný trochu, já nevím. Vypadá jak hruština. Pojď! Jedna. Já tohletou šálou prostě dneska chci zamávat. Jasný, kluci. Jasný. To byl asi hodně zajímavý prank, kdybych teďka začal řvát Sparta, Sparta. Mám to udělat? Já si chci zamávat šálou, pojď!
je právě poločas, je to 1-1, ale myslím si, že by Slavia měla za ten svůj výkon, co zatím předvádí, určitě vyhrávat. No a já si jdu dát... Sváně si uhodnete, co se jdu dát dobrýho. Napište mi to do komentáře. Teda jestli se na mě dostane řada. Duk. Díky moc. Hele, tak se měj, draku. Čus, můžeš pozdravit do vlogu. Zdravím, čau. A dáš mi napít ještě? Celou dobu hrajou líp. A teďka všichni odcházejí. Já jdu taky, já se přidám. Já budu taky ovečka. Ne, nejdu, já to dokoukám. Ale je to škoda jak blázen, hej. To mě fakt ale mrzí, jako hodně mě to mrzí. Spíš, že tady mám novýho kamaráda, který mi nosí pivko. Spíš něco pozitivního na tom dnešním zápasu. Díky, kámo. Ty Batmany ještě musel natočit. OK, tak zápas skončil 3-1 pro Inter, je to velká škoda, Slavii jsem věřil. Myslím si, že by si zasloužil aspoň remízu. Každopádně, já jsem rád, že jste dokoukali tady to video až sem. Budu rád za každý komentář, za každý sdílení a tak. Jak už jsem na začátku říkal, hrozně moc děkuju Gillette za pozvání na tady ten zápas, hrozně jsem si to užil a děkuju moc. Jestli mějte fajnově, nezapomeňte se pozitivně, i když se zrovna nevydaří něco, co se třeba vydařit má, jako třeba dnešní zápas, ale nevadí. Mějte se fajnově, ať se daří, mějte se pozitivně. Čus.